tady v našem cvičném Jupyter Notebooku si pojďte teď úplně všechno vymazat, takže dáme se jako ty popelničky a to máme krásně úplně čistý. A teď jde o to, co budeme vlastně psát dovnitř. Dovnitř logicky musíte psát nějaký Pythonovský kód, to znamená, že když třeba tomu dáme úplně jednoduše vyhodnotit 5 plus 2, tak teď že když dáte CTRL a ENTER, nebo chcete-li tedy spustit tenhle ten kód, tak když dáte Ctrl Enter, tak vám to udělá sedmičku. Dobře, to bychom asi očekávali. Když ale stojím uvnitř a dám Shift Enter, tak nejenom, že mi to udělá sedmičku, ale pokud jsem na konci, to znamená, tohle to je poslední buňka, která tam je, tak mi to automaticky udělá novou a rovnou mi tam hodí kurzor, to znamená, rovnou mě to přepne do editačního módu. Takže můžu takhle zběsilé, rychle a zběsile psát, zase Shift Enter a psát si tam kód. Super, to by měli. Pochopitelně vy kdykoliv jste v nějaké buňce, že tady dám třeba 5 plus 5 to přepíšu, tak chci to znovu spustit, tak opět musím znovu provést spuštění. Teď si šiněte, že když dáte Shift a Enter, tak vám to udělá pouze desítku a přesune vás to k té buňce níže. Tady jde o to, jak jsme si říkali, že když ten Shift Enter dáte u poslední buňky, tak teprve v tomto případě vám to spustí a vytvoří tu novou buňku, jakhle dole. Ano? Což bude často, nebo nejčastěji náš případ. Potom, když tady vlastně máte nějakou buňku, a ještě takhle přepíšeme, tak jak jsme říkali, máte tady ještě play button, ale to je asi ta nej, nejpomalejší cesta, kterou zvolit pro spuštění kódu, že dáte play. Ano? My ale se budeme snažit využívat hlavně SHIFT a ENTER, jo, to bude asi to nejčastější, nejčastější, co použijeme. Zároveň tohle, ten kód, který napíšete dovnitř, by měl být skutečně Pythonovský kód, to znamená, že když mu takhle třeba napíšu David a dám SHIFT, ENTER, že to chci spustit, tak víte, že vyhodí error, protože on neví, co to je. Jestli si vzpomínáte, tak v Pythonu vždycky text musí být v úvozovkách, to znamená, že ho zase spustím, tak vidíte, teď už je v pořádku a žádný error mi nevyhazuje. Takže to je právě to, co vlastně potřebujeme znát. Zároveň, když tady máte třeba 5 plus 9, tak vy si klidně můžete udělat i víceřádkový kód, to znamená normálně klasicky budete dávat entry. Kdybychom tady teď dali třeba 1 plus 100, a takhle ještě odmažu, a dám zase Shift Enter, tak si všimněte, že on mi obojí spustí, ale vypíšeme jenom tu poslední hodnotu, jenom tu poslední operaci. Ano, ale tohle 5 plus 9 taky došlo k jeho spuštění. Ano, takže pokud tady budete mít nějaký kód více řádkový a třeba to bude jenom něčím končit, nějakým třeba výpisem, tak se nebojte toho, že by se ten řádek předtím, nebo ty řádky předtím, že by se nespustili, také se spustí. Ano, to je pro nás poměrně poměrně důležité. Takže teď jsme si ukázali, jakým způsobem spouštět kód, Ctrl Enter, nebo -li ještě lépe Shift. Enter, po případě Play, máme i víceřádkové kódy a to, co píšeme dovnitř, tak je Pythonovský kód.